Já bych rád představil knihu kolegy Ondřeje Jakubce, v současné době proděkana Filozofické fakulty a zároveň vedoucího semináře dějin umění, která se jmenuje Symbolicky, kde jest o smrti osten tvůj s podtitulem Renesanční epitafy v kultuře umírání a vzpomínání raného novověku. To je kniha, která byla vydána nakladatelstvím Lidové noviny a je zároveň prvním titulem monografickým vydaným naším Centrem excelence s takovým tím dlouhým názvem Centrum pro transdisciplinární výzkum kulturních fenoménů ve středoevropské kultuře, obraz, komunikace, jednání. Pokud se vrátíme k tomu titulu Renesanční epitafy v kultuře umírání a vzpomínání raného novověku, tak tam zároveň vidíme dva hlavní předměty zkoumání kolegy Jakubce. Jednak slovo renesanční epitaf, jako určitá památka, určitý předmět, a potom ten pojem kultura umírání a vzpomínání. To jsou témata, která se objevují v historiografii zhruba od 70. let 20. století v souvislosti se školou Annales a které ukazují zásadní myšlenku kulturních dějin, zásadní myšlenku dějin mentality na jedné straně a na druhé straně zase ukazují právě ten avizovaný transdisciplinární vztah mezi předmětem, památkou jako uměleckým dílem a historickým myšlením. Pokud se podíváme na obsah zmiňované knihy, tak kolega Jakubec, který se tady tomuto tématu věnuje celou řadu let a už ve svém předchozím zaměstnání jako kurátor Arcibiskupského muzea v Olomouci vytvořil několik výstav, které sledovaly dějiny raně renesančních epitafů a takzvaných komemorativních památek, tak vlastně tady s tímto rozkročením mezi člověka, historika umění zabývajícího se konkrétním uměleckým dílem a mezi abstraktně přemýšlejícího historika, tak právě tímto způsobem on nějakým způsobem rozčlenil svou knihu o renesančních epitafech v českých zemích. Možná ne náhodou, on symbolicky začíná i končí svoje pojednání slovem památka. Přitom ten první termín památka znamená konkrétní umělecké dílo. Je to památka chápaná v dnešním slova smyslu jako předmět péče dějin umění. Zatímco končí slovem památka jako abstraktním pojmem, jako pojmem, který vyjadřuje už zmiňovanou kulturu vzpomínání. Je to památka, která zvěčňuje zemřelého, kde svět živých, který přichází k té památce, se vlastně symbolicky spojuje se světem mrtvých. A proto z té dočasně trvající renesance se vlastně stává, a zase se vrátíme ke škole Annales, k Fernandu Brodelovi, se vlastně stává dlouhé trvání myšlení, mentality.